Chlapci, pravidla znáte. Hlídejte si údery pod pása na ledviny. V případě sražení k zemi jděte do rohu a zůstaňte tam, dokud vás nevyzvu. Potřeste si rukama na dobrý box. Tak jo, je čas jít do školy, synku. No tak, dej ruce nahoru. Potřebuješ tlumočníka, je čas jít do školy. Prohraješ. Tak. Zlá krev mezi soupeři je cítit v celé aréně. Ještě jsem neviděl proporce, jako má ten Rus. Připravte se, show začíná! Show začíná! Promiň, něco jsi zapomněl. Dělej. Apollo se zdá být ve skvělé náladě. Opravdu předvádí show obrovskému davu. Za chvíli jsem zpátky. Bereš to? První kolo. Creed tančí kolem. No pojď. Creed No. teď krokuje dozadu. Neboxoval 5 let. No, pojď. No tak pojď. No, pojď. No. No, pojď. Tenhle boxer je úžasně pohotový. No. Zásah levou. A ještě jeden. Tak pojď. No. A třetí. A teď se netrefil. Ještě jednou vedle. Pojď. Creed chybuje. To je zvláštní. Ale Creed je při chuti a Rus ještě ani nebouchl. Hejbej se, Apollo, sleduj ho! Drago se zase pohnul. Tak, jedem. Creedova levačka. Pojď. A další Creedova levá na ustupujícího No, Draga. pojď. Další Creedova levačka. Drago čeká. Připravuj si pravat. A mocná Rusova pravačka. Vypadni ho tamtud! A levá ruka. Teď dostává Creed strašlivý výprask. Drago ho zatlačuje do provazu. Zbav se ho! Rus se na něj lepí. A teď ho prohazuje ringem. Teď ho tvrdě zasahuje. Tohle je Drago a jeho tvrdá ruka. Dragova levačka na střed. Dragova další pravačka, opět pravá. A znovu. A další pravý hák Draga. Rozhodčí to zkouší zastavit, ale Creed je zase v provazech. Šlápl do nich a zastavil se o ně. Chlapi, co to děláte? Tohle má být exibice, jasný, exibice! Skvělý konec prvního kola. Skvělý pro Rusa a moc krvavý pro Apolla Creeda. Creed teď nastupuje ke druhému kolu. Tančí okolo. Jeho nohy jsou stále trochu nepevné. A teď je tady Rus. Zkouší Creeda zastrašit. A Rusova pravá vystřeluje zase proti Creedovi. Další pravá do čelisti. Další pravá do hlavy. Drago drží Creeda v šachu. Creed inkasuje rány bez slitování. Zastavte to! Rozhodčí se zasáhnout a letí napříč ringem. Hoď ručník! Nikdy jsem neviděl Apolla takhle zmláceného. Hoď sakra ručník! Můj bože! Creed leží. Apollo je na zemi Nechte ho a zdá se, že je ošklivě zraněn. Vypadněte, chlapi! Vítězí Ivan Drago! Nechte mě projít, Apollo! Nemohu být poražen. Je v pořádku? Sežeňte někdo doktora! Creed se vůbec nehýbá. Pryč s tím světlem! Porazím každého. Je mrtvý! Vypadněte! To je hrůza, absolutní hrůza. Necháte ho dejchat! No tak, Apollo, zvládni. Brzy porazím i skutečného šampiona. Kde jsou nosítka? Šel někdo pro doktora? Dejte mu pokoj, pro boha! Začalo to jako žert a zvrtlo se to v neštěstí. Creedův stav je velmi vážný. Žije! Dokážeš to, Apollo, máš na to. Když umřel, tak umřel.